Archere, já nejsem blázen. Já nejsem blázen. Já nejsem blázen, já vím, co jsem viděl. Já vím, co jsem viděl. Viděl jsem chapadláka, viděl jsem chapadláka. Viděl jsem, jak umřel ten Polda, já nejsem blázen, já nejsem blázen, okej? Okay? Já vím, co jsem viděl. Byl tam chapadlák, nevidíte mi. Ne. Viděl jsem ho, nevidíte, byl mrtvej, nevím. Ne. Uvědomuješ si, Vojtěchu, že si vlastně povídáš několik hodin denně s písmenky na obrazovce? Ne. Za těma písmenkama jsou reální lidi. To není jenom výplod mojí mysli. Ne. Ty lidi v chatu jsou reální, ok? Já si nepovídám sám pro sebe. Co na mě všichni koukáte, hoši? Proč všichni vypadáte stejně? Nemůžeš dýchat? Ty ukazuješ? Ty taky ukazuješ? Jakože pšš. My tady dusíme jenom. Žádný moře není dost tmavý. Ani Černý moře? Don't have much time. Can you stand up? Who are you? A friend of Ethan Bradley. It was he who told me that you had been interned here. Wait. Bradley is really alive? I don't understand. You filled me so full of drugs I can't distinguish dream from reality. Please believe that I have nothing to do with these disgraceful treatments. Look, I don't have time to explain everything. I'm not really supposed to be here. And the same goes for you, according to Ethan. You must leave as soon as possible, and as unobtrusively as possible. I've brought you your clothes. Let me go ahead. We'll meet upstairs. To co je za rogači, ty vole, v těch vedlejších celách? What's going on here? What do they do to the patients to make them so terrified? I would really like to know. I only see them when they are brought up for medical treatment. Are you sure about that? For problems they didn't have before going downstairs. But this is neither the time nor the place to talk about that. We must not stay here. There are two men standing guard near the stairs. It's the only way to the floor above. I shall try to distract them and get at least one to come with me. All you need to do is to follow me as soon as the way is free. Understood. Ty vole, to je horší a horší. Kurva, dobře, tak jo. Jdeme zdrhnout. Dva strážní, jo?
ona aspoň jednoho to. What does this mean? Ty píčo, vole, tady opravdu čumte na toho pentagram s očima. Samý pentagramy s očima. Tohle to se stane s plebs, když se zavřou, no. Why the strange symbol repeated over and over? Ty malby jsou prokletý. What did he write about the painting? What did they inject him with? Nevím, co mu píchali, na to nemám dostatečnou medicínu. Sarah. Sarah. Am I in an asylum? To jsou ryzí emoce z hraní Half-Life 3, hehe. Jsem snad v nějakým blázinci? Kámo, ne, ty vole. Jsi v nemocnici, která má vypolstrovaný cely a drží tě ve svěrací kazajce. Kde bys asi do prdele byl, vole? Sarah Hawkins is on this list of authorized visitors. Aha, takže ona se mohla chodit navštěvovat, Sarah, jo? Dobře. Toxidík za 100 korun, to jsou ryzí emoce z hraní Half-Life 3. Jakože Half-Life 3 ve mně vzbudí takové emoce, jako kdyby mě někdo nakládal do prdele. A kdo to bude? Gaben? OK, máme křesílko. Nic. If I don't get out of here, I'll end up like him. Ten tam ty vole už jenom leží, hej. Tady bude chodit do kolečka, do kola. Příteli, nechcete ven? Kamu, kdo tady má ty výtlemy? Poor wretch. Je tady ten. Vole, držte už hubu, chlapci. Dr. Colden, I would like to say that I'm surprised to see you, but we all know that your curiosity will be your ruin. I don't understand. These people need care. You keep them in this terrible place as if... Go back upstairs where your patients are waiting for you to treat them. As for you, gentlemen, do not disappoint me anymore. No one enters. Yes, doctor. Blížení a detekce. Ah, je, stealth. Damn it. I'll have to find a way of getting rid of those two myself. Shit. OK, takže musíme tady ve ty dva odvíst jejich pozornost a proplížit se tady. Čili v pohodě, já jsem úplně kovaný na stealth mise. Ty vole, já nevím, že jejich pozornost neodvádí už jenom to rogači, ty vole, který prostě jako tady jede. No, můžeme schovat ve skříni, cool. Co to bylo? Jsem prošel ty vole nějakým warpem. The machine is working again, but the control wheels haven't been put back on. I was just going to the storage room. I can bring them to you. No. Ty vole, ono to je slyšet po celém tom blázinci. Tady není prostě místo, kde byste to neslyšeli. God. What could this machine be used for? Lékařské záznamy Francis Sandersa. Trpí psychózou a v záchvatu delíria si vydloubal oči vlastníma rukama. Ty klaustrofobie, když budeš ve chvíli, když budeš ve skříně nebo ve ventilaci nebo v temnotě, jak mu začne jebat, jo. What is going on here? Tady studio, ty vole věci, panečku. Have I activated anything? Ne, myslím, že jsem něco aktivoval, spíš ne, jo. This machine seems to consume a great deal of electricity. Hodně elektřiny, no, Ačko, Bčko, Cčko, Dčko. I can still increase the load. Ještě pořád můžu zvýšit zátěž. Increase the load. What the f? The corpse is complete. Whose are these limbs?
Is there a connection between this corpse and the machine? Ty vole, kurva, fix, tyhle, to jsem tady v ordinaci doktora Mengele, vole. No, tak se můžeme taky schovat, kdyby něco. Kde můžeme increasenout ten load? Musíme najít způsob asi tyhle tady. Tartarus má stream pouze pro předplatitele, to je nápad. Co? What? To nejde, ne, ani. Nemůžeš pustit stream, aby ho viděli jenom lidi, co mají sabat, to je píčovina, ne? Nebo to je nějaká nová funkce? Jako já vím, že záznamy jdou dát pro saby, to vím, ale... Stream jako takovej, co mi nezdá. It's done. Now for the others. Tak. Ještě tady les ten červený. O, kurva. Jako subchat tam může být, jasně, ale to neznám, ale ten stream normálně můžeš sledovat, to je něco jiného. Než kdyby jako si měl zamknutý stream. What? Carnage. To je píčovina, to by nefungovalo potom, to je hovadina. Jako sub only chat, to samozřejmě, ano. A záznamy jdou dál taky sub only, ale samotný stream ne. Tak, tady někde ještě musí být nějaká přepínačka. To je prostě visí noha, vole, a jako je, na, vemte si, vole, tady nohu, na, tady vemte si ruku, v pohodě, jo, prostě. Poraďte si, pánové, poraďte si, na. Theoretically, I've only got one lever to push. It's an ammeter. I didn't expect to see one on this little rock. Okay. Už nám teda chybí jenom jedna páka, kterou ještě můžu zmáčknout, jo? Oh shit, oh shit, oh shit, boys. A to je ta, která to má celý spustit, nebo... I think we got a walker. Nemáme tu Volkra, nemáme Volkra, tohle není Walking Dead, ty vole. Nikdo tu není, drž hubu. Stealth Master, čere. Nemá tušení, neví, vůbec neví. Jaký outplay, ty vole. I saw something over there. The dement. A control wheel to mount on a plumbing system. Ovládací kolo pro montážní, co si? Hello there. Co máte tady pěknýho? Ty vole, kuchyně, nice. Skyrim stealth, no. Ale do píči. Oh-oh. Oh-oh. Dobrý, no. Kundo, hele. Co to? To bylo rychlý. To bylo rychlý, jo, ty vole. Jsem viděl jeho vole bulvy. A konec. A kde se mi to savenulo? Tady. I'll go take a look.
Dělej. Tak, teď potřebujeme k tomu červenému káblu. Tady frajer chilluje. Zmrtně zas vidí, ty vole. Tak. Theoretically, I've only got one lever to push. Okay, bych to sprintnul, ty vole, k tý poslední páce, ať tady nemusím dělat vojeby. Ještě už zbývá jenom jediná páka, no. A to je která? Nazdar, hoši. Co jako tady ruce nahoru? Všichni ruce nahoru? Ne, ty nikam nejdeš. Jdeme zpátky. Ježíš, už zase to gači. I can still increase the load. Ne, ještě furt nám tady chybí, tadyhle ten kabel. Zelený chybí ještě. Worse and worse. Ještě chybí zelený kábel, jo? A ten jako jde kam, ty vole? Tenhle semhle a jak tady zvýším zátěž, to co je? What's the connection between this meat and the electrical installation? This is madness. Are they seriously thinking of transmitting the properties of this meat by electric current? Elektrickým proudem přenést tyhle vlastnosti masa. Wow. Momentíček, tyhle ještě kábel zelený. Musím zjistit, kam to vede. No jo. It's locked. Kurva. Trub, dík za toho nového Twitch Prime Sava, děkuju. And it runs through the whole building. On to dojebe. Oh, on to nedojebal. Neuvěřitelný. All the levers are activated. Teď to půjde. Co je tady to do prdele? Jo, že bychom se ještě mohli vrátit tudyma, jo? Jak úplný stealth master. Ty píčo, jak to je paráda. Oh, mě z toho jebe, jsem se neměl jíst, to byl špatný nápad. Fuck. Kde to jsem? Aha, štípačky. A control wheel is missing. This lever must turn on the gas machine. Gas machine. Plynová mašina tu je, ale bohužel, na to nemáme dostatek věcí. This valve controls the pressure. Tak. Plyn už si číst trouby ven. Vzkaz údržby. Doktore Fullere, opravil jsem vaše zařízení, jak jsem nejlépe dokázal. Potrubí je však poškozené a bojím se, že uniká plyn. Ha! A to je problém? V tak krátkém čase nemohu nic víc udělat. Můžeme vás jedině varovat. Pokud se vybavení dostane pod příliš velký tlak, hrozí, že dojde k výbuchu. Tak výbuch, jo? A control wheel is missing. Bych potřeboval najít ještě nějaký kolo, ale myslím, že bude lepší, když pořešíme to. Já jsem zpátky tady, když pořeší, co to kurva?
Vzkaz pro personál. Incident z minulého týdne způsobil znatelné škody na infrastruktuře a zastavil stávající pokusy. To je nepřijatelné. Od této chvíle se musí uzávěry pro manipulaci s plynovými kohoutky po každé použití odkládat do skladu. No to mrdáme, nejdu do skladu, jdu to tam přetížit, tu elektřinu. Jedno kolo si našel v kuchyni, to druhý nevím kde je. No, asi ve skladě, no. Čekám, odsud jsem přišel, že jo? Tak. Jo, tyž by to mělo jít. That should draw the attention of the guards. I should hide. Ahoj, nějak to nestihám, práce. Stream a už jsem jeden díl Read Dead pozadu, kde chtěl jsem dokoukat záznam. Ale nabajtil si mě na Fallout, tak sem zítra ten záznam stihnu, dé. Ta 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 ra pa pa. Easy. Co dělá? Co dělá? Hele, to je škrab vočko. Doctor, is that you? Don't you worry about the doctor. Right now, he'll have plenty to keep him busy with his precious machine. It gives us time to get away. I'll undo you. Get away? Get away where? I can't go anywhere. It'll find me, like it found me here. You're mistaken about the beast. Don't stay with me, or you'll end up the same way. Potřebujete léčbu, na to musím mít medicínu odborník, což nemám. Co vám udělali? You're Sanders, aren't you? I heard you from my cell. What did they do to you? What does Fuller want with you? The doctor? You think it's the doctor who scares me? The doctor wants to heal me. But he's the one who's crazy. He wants to restore my sight. He wants to give me back my eyes. And yet I told him that I didn't want them. I do not want to see it anymore. The real culprit is Sarah. Her and her accursed paintings. You're kidding me. You're talking about Sarah Hawkins. The one and only. The legendary. There is no artist more enlightened. Tohle je ten, co dostal ten poslední vlastní obraz vodní zadarmo, no. To je on. In her office I saw signs of a ritual, perhaps an invocation. These things, that's what makes you say she's cursed. You're wrong. It was not an invocation, but a revocation. But she failed. And that's what counts. What's going on this island? I'm so sorry. We should never have met. What are you talking about? Destiny! It has trapped you! No, don't let it see you, or you won't be able to escape it. Don't look at it! That's how it finds you. What finds me? Sarah Hawkins visitor? The Chandler? Ohýbač, tvrdé jméno. Pull yourself together. Without her, it's no longer possible to save me. No! Sanders! What the hell?
I got it. Co to kurva ty vole bylo? This is insane. What killed him? No, nevím, co ho do hajzlu zabilo. Wall Rider, vole. To je to, co ho tady rozjebalo. Okej, okay, tady ještě projdu, jestli něco nenajdu. Zabil ho vohýbač, no. Vohnul mu nohu a hlavu. Píča jedna. Jsem splinovaný. Moc plynu, moc plynu. Moc plynu! Dobrý. Damn. The gas. Oh. My head. Later. We need to move on. Ty se pro mě vrátil ten Polda, kterýho jsme viděli tam umřít. Tak teďko mě tady najde, potom co se nadechám plynu, jo? Fúha. Pierce se probudil v ústavu pro choromyslné, zřízeném ve sklepeních Institutu Riverside. Potkal doktorku Coldenovou, přítelkyni Bradleyho, která mu pomohla utíct. Zatímco Pierce bloudil chodbami místa, kde suverénně vládne doktor Fuller, měl příležitost promluvit si s muži jménem Francis Sanders. Předtím, než zemřel detektivovi přímo před očima, obvinili jako příčinu svého utrpení Sáru Hawkinsovou. Pierce v doprovodu Bradleyho a Coldenové konečně tu prokletou budovu opustil. Druhové v neštěstí se rozhodli využít sídlo Hawkinsových, co by úkryt. Goes there. That nightmare again. I need a drink. I need a fucking drink. Už se na mě díval vočkem, ve. No,